100 roků v šachtě žil. Mlčel jsem. Sto roků kopal jsem uhlí. Za 100 let v rameni bez masem svaly mi v železo stuhly. Uhelný prach sedl mi do očí, rubíny ze rtů mi uhly. Ze vlasů, z vousů a z obočí visí mi rampouchy uhlí. Chléb s uhlím beru si do práce. Z roboty jdu na robotu. Při Dunaji strmí paláce z krve mé a z mého potu. Sto roků v kopálně mlčel jsem. Kdo mi těch 100 roků vrátí? Když jsem jim pohrozil kladivem, kde kdo se začal mi smáti. Abych měl rozum, šel v kopalnu zas, pro pány robit se jak prve. Máchl jsem kladivem, teklo to vráz na polské Ostravě krve. Všichni vy na Slezské, všichni vy dím, hlubokých páni vy dolů. Přijde den, z dolu jde plamen a dým. Přijde den, zúčtujem spolu.